Dnes budu odpovídat na otázku, která se týká takového velmi těžkého tématu. A jsou to v podstatě dvě témata v jednom, tak jdeme na to. Dobrý den, Deniso. Můj muž si našel milenku. Jsou spolu denně v kanceláři a nyní jeli společně na víkend. Mě to trhá srdce. Zůstává s námi ještě bydlet, doma máme dva syny. Postupně si chtějí najít byt společný. Manžel říká, že pořád ke mně něco cítí, jsme spolu 20 let, ale že miluje jí. Nicméně stále na sebe máme chuť, přitahujeme se, chce mě hladit, ale mě to zraňuje, protože mi to dává naději. Řekla jsem mu to a on mi sdělil, že má taky emoce, ale že se ke mně nevrátí. Nevyznám se v něm. Vždy jsme si rozuměli v sexu a nerozuměli v běžném životě. Taková Itálie. A on chce klidnou ženu a harmonický vztah. Navíc mě řekne, že sex s ní není takový jako se mnou. Tak a teď otázka, jak se mám chovat dál. Když ho miluju a ráda bych s ním a s kluky byla rodina. Mám být s ním sexuálně, když to jediné nám tak funguje a vždy se pak k sobě schoulíme. A nebo ho nechat jít? Jít k ní? Nevšímat si ho? A nebo ho nechat jít k ní do bytu a dělat teď milenku? Už jsem na konci sil. Nicméně vím, co mu ve vztahu chybělo, ale prý už je na to pozdě. A nebo mu mám nabídnout v této situaci váš kurz pro páry? Moc děkuji za odpověď. Tak, a je to pro mě tam několik témat nebo několik otázek v jedné. Ale čím bych začala? Je tam zmíněno, že vždycky jsme si rozuměli v sexu, ale ne v každodenním životě. Taková Itálie. A tomu já říkám vysoce polaritní vztah. Znamená to, že je tam vysoká přitažlivost a je to skutečně energetická přitažlivost. Je to přitažlivost na úrovni těla. Je to, kdy mezi těly proudí energie, doslova. A právě proto je pak i milování tak zajímavé, tak šťavnaté, tak živé. A je krásné, že tohle píše ta zatelka i po 20 letech, co jsou s mužem spolu. To znamená, že tahle jiskra, ta přitažlivost tam stále je. Pravděpodobně je tam i ta druhá strana mince, kdy někdy rozdílnost našich povah, která může způsobit v lepším případě tu fyzickou přitažlivost a porozumění v oblasti sexu, v tělesném doteku a tak dále, tak tahle odlišnost našich povah může samozřejmě způsobovat i to, že si zkrátka nerozumíme v jiných oblastech, než je tělo a dotek. Že máme odlišné názory, že máme odlišné projevy chování, že máme odlišné potřeby emocionální a komunikační. A to pak může způsobovat třenice, když nevíme, jak s tím zacházet. Za mě polarita ve vztahu je úžasná, je krásná a je výhodná za předpokladu, že si dokážeme poradit s tou rozdílností i na každodenní úrovni. Co to obnáší? To znamená, že potřebujeme se naučit porozumět tomu, jak ten druhý vnímá svět, a nebo ani ne tak porozumět, jako spíš přijmout, že ten druhý zkrátka funguje jinak. Že jinak myslí, jinak cítí, jinak se projevuje. A kdybych třeba já řekla to samé, co můj polaritní partner, znamená to něco úplně jiného a naopak. Protože právě tam vzniká nejvíc neporozumění a bolesti, kdy například on něco říká, já to interpretuji po svém, protože kdybych já něco takového řekla nebo udělala, znamenalo by to X, Y, Z a vzniká z toho hodně konfliktů, hodně neporozumění a hodně bolesti, zpravidla zbytečně. Tam je opravdu velmi důležité přijmout, aha, to je jiná bytost, jinak se projevuje. Díky tomu, že jsme tak jiní, tak mezi sebou máme tu jiskru a vášeň a živost a z toho se radovat a skutečně přijmout odlišnost druhého partnera na nějaké úrovni i přijmout, aha, on funguje jinak než já, ona funguje jinak než já a vlastně i tohle se naučit na tom druhém víc a víc milovat.
V kontextu zmíněného vztahu pravděpodobně došlo k tomu, možná, že muž byl už natolik unavený z té Itálie. To může znamenat natolik unavený například ze silných emocionálních projevů ženy, že zatoužil potom, aby byl s partnerkou, kde má víc klidu, kde má víc harmonie. No a samozřejmě, i když to může znít naprosto přízemně, ale když tak dlouhou dobu bychom měli k dispozici jenom stále jedno jídlo, i kdyby bylo naše nejoblíbenější, tak jsme vlastně hladoví po něčem jiném. Jo? Kdybychom, já nevím, milovali pikantní thajskou kuchyni, tak můžeme ale zase pak zatoužit po něčem, co je mdlé, co je nevýrazné, co je jemné a ne pikantní, ne pálivé a podobně. Protože to chceme vyvážit. A tohle je naprosto přirozené a tak i ve vztazích někdy pociťujeme touhu po tom, co se nám ve vztahu nedostává. A to může být jak na sexuální úrovni, tak na každodenní úrovni. Zkrátka jsou to určité nenaplněné naše potřeby, a které v tom vztahu třeba nejsou takovým způsobem naplňované, ale to je přirozené. Že já nevím, když se na sebe chci vzít černé šaty, tak současně nemůžu mít bílé šaty. A takže to je jedno téma, jako vlastně, co se děje, proč se to děje, jak se to děje a jak s tím případně zacházet. Co bych k tomu řekla já? Poznat odlišnosti toho druhého, víceméně se seznámit s tím konceptem polarity a vědět, aha, tohle nám frčí a tohle naopak je ta druhá strana mince, tady to může být obtížnější, ale můžeme se s tím naučit zacházet. A co se stane, když řekněme v daném kontextu muž se vydá za ženou, která není tak dynamická, není tak emocionální, je klidnější, je harmoničtější, sexualita s ní není tak zajímavá, jak i bylo zmíněno v otázce, ale má tam určitý klid a spočinutí. Je dost pravděpodobné, že když s takovou ženou začne žít, že mu po určité době začne chybět ta živost té tělesné výměny, která mu aktuálně ještě nechybí, protože je toho nasycený nebo třeba ještě i přesycený ze stávajícího vztahu. No a jedna věc, nebo jeden způsob, jak můžeme přistoupit k nevěře, že partnera necháme jít za tím druhým nebo za tou druhou, ať jde si vyzkoušet ten nový život. A je možné, že po určité době, po pár týdnech nebo po pár měsících, potom vlastně v tom novém vztahu zjišťujeme, aha, ale tohle nám chybí a tohle nám nefunguje. A to se často může objevovat. A my si najednou říkáme, aha, vždyť ono to nebylo v tom původním vztahu tak špatné. Nebo nám začne tolik chybět něco z toho předchozího vztahu. Jenže to zjistíme, až když jsme odešli. A ta zatelka má spoustu otázek. Mám ho nechat jít? Mám s ním být, i když on je s tou druhou ženou? Mám ho nechat jít úplně, nebo ho nechat odejít a být jeho milenkou? Co mám vlastně udělat? Chci s ním být, chci, abychom byli rodina, miluju ho. A trhá mi srdce, že je s jinou ženou. Za mě je velmi důležité být pravdivá vůči sobě i vůči němu v tom, co prožívám. A dovolit si i dělat to, co cítím. A být v tom i transparentní. Tohle se pro mě děje. A já vím, že je to obrovsky, obrovsky složitá situace. Když je tam tolik bolesti, tak nedokážeme zpravidla jednat, jak se říká, s chladnou hlavou, nebo klidně, nebo se o to pokoušíme, ale není to ono. A já neřeknu, co je správné v danou chvíli. Jo? Spíš jenom tak nastíním ty možnosti a scénáře. Za A nechám ho jít. A ať si zkusí žít ten nový život s jinou ženou. Bolí to. Jo? Ta daň je, že vlastně nevím, co to znamená, když on odejde a možná se zavřu a možná to pak už nebude fungovat ani pro mě. Možná i když se stane, že on se bude chtít vrátit, já už se znovu nebudu chtít otevřít tomu muži. A to se samozřejmě může stát. Jo?
To nedohlídneme. A co bych nedoporučovala, je zvažovaná varianta nechat ho jít a být sama jeho milenkou. To si myslím, že nebude fungovat pro nikoho. A je to spojené se spoustou bolestí. Je to velmi provizorní, většinou velmi emocionální a velmi dynamická situace. No a co bychom taky mohli, a to mně se v podstatě líbí jako varianta, ale já vždycky, když je nějaký pár na hraně toho rozchodu, rozvodu, tak já ráda navrhuju, no dobře, tak co kdybyste spolu ještě přece jenom zkusili žít? Co kdybyste zkusili s tím vším, jak už ten vztah vnímáte, že je rozbitý, že je narušený? A většinou, když si s takovou upřímností přiznáme, jak moc nás něco bolí, nebo jak moc nám něco chybí, a nebo právě když si přiznáme, že vlastně už jsme v té rozchodové fázi, tak ono právě i tohle může přinést určité osvobození, určité otevření se jeden druhému, protože najednou jsme třeba právě konečně pravdiví, najednou jsou vyložené karty na stůl se vším všudy, s tím, co se děje, s tím, co prožívám, s tím, co chci, s tím, co nechci. A je to právě tahle upřímnost, otevřenost, která může být i velmi bolavá, ale současně může být i velmi spojující. Ona totiž umožňuje, že se ve vztahu znovu rozpohybuje energie silnějším způsobem, protože dochází k většímu otevření se. A to, co stagnovalo, to, co bylo nějakým způsobem přizavřené v určité frustraci, schovávání věcí v sobě, tak je najednou otevřené. A ten vztah se dostává najednou vlastně do takové změnové fáze. A hodně párů zjišťuje, že ve chvíli, kdy si řeknou rozejdeme se, ať už je to z jakéhokoliv důvodu, tak se můžou znovu a znovu přistihnout, že aha, ale tady je spousta přitažlivosti, tady je vlastně spousta vášně, spousta lásky. A je to způsobené v neposlední řadě tou určitou upřímností, která v těch rozchodech může hrát velkou roli. No a jak jsem říkala, já ráda párům, které zvažují rozchod, nebo v podstatě už se rozchází, ale jsou z toho současně i nešťastní a neví kudy kam, tak navrhuju, pojďte něco zkusit, pojďte zkrátka zkusit, jaké by to bylo být spolu, jaké by to bylo komunikovat věci naplno, jaké by to bylo podívat se na to, co prožíváte z nějakého nového úhlu pohledu. A v tomhle smyslu by i dával význam zmíněný retreat pro páry, na který se ta zetelka ptá. Mělo by to smysl v danou chvíli jet na kurz pro páry? A já říkám určitě ano. Protože já vnímám, že ten kurz je takový urychlovač a umocňovač toho, co je jako realita. On v podstatě pomáhá nějak i odkrýt karty, nebo i sundat případné masky, anebo sundat případné klapky z očí. On vystavuje ten pár, řekněme, takové nahé pravdě toho, co se ve vztahu děje. A někdy pod tou hromadou bolesti, která se ve vztahu odehrává, nacházíme i kopec lásky, kopec vášně. A je to zakryté tou bolestí toho každodenního života, tou bolestí, co se odehrává, tou bolestí nějakých událostí, které zkrátka bolavé jsou. A když se podíváme pod povrch té bolesti, tak můžeme vidět, kolik je tam citu. A proč bych doporučovala kurz pro páry i v takovém případě, kdy třeba právě muž váhá, mám zůstat s touto ženou, mám odejít, nebo dokonce říká, odcházím, ale byl by ochotný jet na kurz pro páry s původní partnerkou, s původní ženou, tak tam jsou v podstatě dva možné scénáře. Jo, buď to, nebo tři. Varianta číslo jedna, muž nechce jet vůbec. Řekne, já jsem se s tebou rozešel, už jsem ti to řekl, na žádný párový kurz s tebou nejedu a basta. OK. Varianta číslo dva, muž řekne, dobře, sice s tebou už nechci bejt a říkal jsem ti to, ale pojedu s tebou na kurz pro páry. A tam jsou v podstatě dvě varianty. Muž jede, protože má špatné svědomí, chce to nějakým způsobem zahladit, vyžehlit, i když se to úplně vyžehlit nedá,
A tak jede na ten kurz, aby projevil dobrou vůli, ale vnitřně už je rozhodnutý, že skončil. A pokud je opravdu rozhodnutý, že skončil a jede tam jenom, aby měl nějaké alibi, třeba ještě jako před sebou, aby se ujistil, že to opravdu nefunguje, tak je dost pravděpodobné, že ten retreat pro páry bude takovou zkušeností oka, nedalo nás to dohromady. Může tam být benefit. Aha, dozvěděli jsme se spoustu věcí. Dozvěděli jsme se třeba, co jsme dělali špatně a mohli jsme dělat jinak. Ale už je pozdě. A pak je varianta ještě jedna, kdy muž v podstatě se stejným postojem nebo se stejnou deklarací jede na kurz pro páry i s tím, že řekne, hele, já už jsem ti řekla, že se rozcházíme, ale no dobře, tak pojďme jako něco teda ještě zkusit, i když se nemyslím, že se něco stane, ale dobře, zkusíme to. No a může dojít i k tomu, že najednou slyšíte věci novým způsobem, rozumíte tomu, co se mezi váma odehrávalo, odehrává. A navíc prožíváte věci mezi sebou. A pokud si dovolíte vstupovat do toho prožitku a prožívat, což by se pravděpodobně v té předchozí situaci nedělo, tam by byla asi rezistence cokoliv prožitkového dělat, bylo by to pouze, ok, já si to poslechnu, ale s tebou žádný cvičení dělat nebudu. Nicméně, když se pustíte i do těch, jak říkám, cvičení nebo prožitků, praxí, které se mohou týkat komunikace, jak zacházet s emocema, jak se dotýkat jeden druhého a tak dále, tak je dost pravděpodobné, že dojde k tomu otevírání se, otevírání svého srdce, otevírání jeden druhému. Spolu s tím se zase startuje i vášeň a přitažlivost. A to je v podstatě i varianta, kdy potom je velmi reálná šance na to, že ten vztah znovu zesílí. Že najednou třeba uvidíme to dění úplně novou optikou, kdy i ten partner, který byl nevěrný nebo stále je nevěrný, což může být v dané otázce je to muž, ale v jiném kontextu to může být i žena. A prožila jsem, byla jsem svědkem obou variant, tak ten partner řekne jako wow, mě to otevřelo oči a já tě miluju a chci s tebou být. A pojďme do toho, pojďme ten vztah dělat jinak, pojďme jinak zacházet s tím, co jsme dříve nevěděli, jak řešit a jak s tím být. Takže za mě ano, význam by to mělo, za předpokladu, že partner bude svolný k té cestě a pak už jsou dvě možnosti, přijede, poslechne si to a řekne, ale žádný cvičení s tebou dělat nebudu. Pak to nejsou úplně dobré vyhlídky na to spravování vztahu, ale může tam být benefit, že se přece jen partnersky něco dozvíme, co se nám bude hodit i později v životě. A nebo ta jiná varianta, že do toho skutečně půjdete a že pravděpodobně začnete i zažívat, kolik citu a lásky je mezi vámi, nebo kolik nových možností, jak být spolu, jenom to bylo zakryté tím, co nás v životě bolelo. A to, co popisuju, to jsou v podstatě takové scénáře, které se dějí kolem rozchodu. Velká část rozchodů je spojená s tím, že jsme na jedné i na druhé straně zažili hodně bolesti, ať už se nastřádaly menší bolesti v průběhu let, nebo tam byly nějaké hlubší propady. A tak jsme se postupně jako uzavřeli jeden druhému. A to někdy způsobí, že wow, když se najednou někde otevře vztah s někým jiným, tak my najednou dosycujeme to, co nám tak dlouho chybělo. A může to být situace, kdy jsme potkali svou opravdovou životní lásku nebo druhou životní lásku a ten nový vztah bude skutečně v mnoha ohledech lepší. Ale může to být i situace, kdy i v tom novém vztahu po nějaké době zjistíme, aha, stejně zase narážím na staré vzorce, nebo jsou tu jiné vzorce a není to úplně ideální, není to optimální. A vlastně je mi líto, že jsme z toho předchozího vztahu odešli. A jaký to bude konkrétně pro vás, pokud jste v nějaký podobné situaci, to já vám neřeknu. Co je důležitý, že v těch situacích děláte rozhodnutí, které jsou blízké vašemu srdci. Ať vám kdo chce, co chce, říká,
poradci, kamarádi a tak dále. Jste to vy, kdo žijete svůj život. A potřebujete dělat rozhodnutí, které jsou v souladu s vámi. A někdy děláme rozhodnutí, o kterých nemůžeme jednoznačně říct, jo, to je ono, to je správně. Jo? Někdy děláme rozhodnutí, kdy máme pocit, ať se rozhodnu tak, anebo tak, vždycky tam bude něco špatně. Jo? Nebude to jenom easy, nebude to jenom dobrý, nebude to jenom lehký. Některé rozhodnutí takové jsou, ať se rozhodnu pro A, a nebo pro B, může to být těžký, tak i tak. A právě proto je důležitý, a současně tam bude i spoustu benefitů, jo? Tak i tak, jakože obě ty varianty můžou mít těžké věci v sobě a můžou mít benefity v sobě, ale právě proto, že někdy není možný udělat bezbolestné rozhodnutí, tak je důležité vědět, pro co se rozhoduju a proč. A dělat to rozhodnutí se sebou. A i kdybyste zjistili, že to bylo špatně v uvozovkách, protože co je špatně, tak ale budete vědět, že jste v danou chvíli dělali to nejlepší, co jste dokázali vymyslet. A že jste se proto rozhodli vy sami. A to je něco, co vám dává osobní sílu a co vám potom dává i schopnost s těmi dalšími životními situacemi zacházet s mnohem větší integritou, zodpovědností a odhodláním. Pokud je to téma, o kterém mluvím něco, co se vás zrovna týká, tak vám moc držím palce, abyste se tím prokousali tím nejlepším možným způsobem. Také vám může pomoct, pokud procházíte nějakou těžkou situaci, že si představujete, že se po určité době ohlížíte zpátky a to, co je aktuálně těžké, už je za vámi. A vy už jste v nějaké další etapě života, kdy se ohlížíte zpět s určitým nadhledem. A v té aktuální chvíli můžete dělat přání. A ta přání nemusí být konkrétním výsledkem toho, co se má stát. Ta přání můžou být v tom duchu, že děláte přání nebo se modlíte, ať v každou chvíli uděláte to nejlepší možné rozhodnutí. Ať se rozhodujete ve prospěch svůj i všech ostatních, kteří jsou v té situaci zainteresovaní. Je to v podstatě forma hlubokého přání ze srdce a nebo modlitby, kdy se odevzdáváme i tomu, že se necháváme vést nějakým vyšším záměrem, něčím, co nás přesahuje. A kdyby to byla modlitba k Bohu, tak by to byla modlitba v tom duchu, ať jsou naše kroky vedeny. Ať vlastně do toho nevstupujeme svým egem, svým chtěním nebo naopak nechtěním, ale ať se necháváme vést ve prospěch toho nejlepšího, co se může odehrávat pro nás i všechny ostatní. A v tomto duchu jsme pak i vnímaví a citliví vůči signálům, vůči dalšímu dění a s takovou pokorou jsme otevření tomu, co se v našem životě může dál odkrývat. Ještě jednou, pokud je to něco, co se vás týká, tak vám moc držím palce, ať tímto nelehkým obdobím proplujete a dostanete se do doby, kdy zase zavládne víc harmonie, víc klidu, protože je mi jasné, že když něco takového řešíte, tak vás to stojí hodně energie, hodně pozornosti, že vás to může emocionálně i fyzicky vyčerpávat. Takže vám přeju, ať brzy zase máte pevnější půdu pod nohama a na život se opět díváte s větší lehkostí a nadhledem a radostí.